jsem Maky a vítám vás zase u Robloxu s Vendou. Čus. A máme tady hru Jar. Ano. Dobrý. Jsou to vlastně ty lodě. To je hrozný blbej název. A Vendo? Ano. Rovnou SpongeBob tam dáváš? Jo, voda je jedno v podstatě, že jo. No dobrá. Taky mám vůd. A v minulém díle u Vendy jsme vlastně... My se dostali celkem daleko. A zároveň skoro nikam. Ale zkusíme to tentokrát dál se dostat. Už jsme jakože, už nám to jakž tak jde. Nebudem se jakože, že jo, to. Budem se rozmazlovat, když to tak řeknu. A stavíme loď. Ano. Stavíme loď. Teda spíše vor. Divnej vor. Ale to nevadí, že jo. Nevadí. No ježiš, já mám ještě moc, strašně moc toho. Sponže? Ne, všeho, jakože. Ještě mám 20 granitů, pak mám 20 foamu a 20 SpongeBobu. To je dobře. Takže teďka budu mít obří vor. Jinak minule se nám to trošku nepovedlo v tom smyslu, že nám ty barely uplavaly. Stane se. Upsík. Upsík, ano. A začali jsme je dávat vlastně nad sebe, že? Ale my si ho upevní, Vendo, doufám, že jsi ho tam dal správně. Já doufám, že jsou upevněný pořádně. Že jsi ho tam dal správně. A je napřed, že jak se otáčíme, tak furt jsme to nevychytali vlastně na jakou stranu vždycky pojedem. A ještě mám SpongeBob. Bože, já toho mám, to je hrozný. Takhle tohleto. Tady možná tohle dřevo tady zakryjem. A dám tam za chvilku už svoje sedátko a pojedem. Jo, dej mi. A, mám to. Sedíš tady, jo? Jo. Já si sednu sem. A barely si dám sem, dva. Jo, už jsem si sedla, super. Dva si dám tady a jeden si dám sem. Mám vše, můžeme jet. Jedem! Super, akorát tady jdeme i s klučinou, který má vlastně barely dole, což si myslím, že není zrovna dobrý, protože se vám ničej. A pak nedostáváte vlastně gemy a coiny. To teda. A všimli jsme se, že vlastně tentokrát je to trošku proházený ty levely, že vlastně hned si můžete všimnout, že jako druhý máme pravěk. Jo. Takže trošku se to změnilo, teďko jsme tam zatím nenašli, nebo neměli jsme takový ty odpadní stoky, ty jsme tam neměli. Můžeš mi říct to, že jsme se přesunuli až na polovinu té řeky? Jo, mě to teda taky docela štve. A kluk se nám trošku převrhl. A ale jede dál. Je tam nějaká, nevím jak to popsat, ale jsou tam krystaly, takže je tam tma a jenom ty krystaly svítí, když se vlastně u toho. To je jo, a celkem tady se nám to zničilo. Vepředu. Před mým barelem. Malinko, no. Ne. Já jsem vlastně v minulém u Vendy, tak jsem, už mám 12 level. A cože? Tam jsem neměla žádný barel, bylo to velmi bídné. Ty už máš 12. Jo. Kde jsi to sebrala? Hele, nevím. Jak si to jako představuješ? A kluk nám umřel, viděli jste jeho smrt? Tak. Jo. My jsme se mohli teďka otočit trošku na jinou stranu kvůli té lodi, protože ta loď tam je. Je na prd. Co si budeme? Je na prd. Dobrý, otáčí to. Jo, zatím máme stále všechny barely. A já potřebuju džemy. Mám málo džemů. Ale kolik jich máš? 208. Já mám více jak Maky. Mám fakt málo. A ty nemáš ještě všechny barely, co? Já mám 4, no. Part. Ale tak v podstatě teď si už můžu koupit poslední, takže fajn. Ale tohle jsme projeli rychle. Tohle jsme projeli dobře. Vážně jsme řekli oba dva to samý skoro? No vidíš. Už mám víc než ty? Ne. Ne. A Candyland tady máme krásnej. O, konečně jsme se otočili. Přesně. Konečně. Teďko je docela fajn. Jo. Jo. Uvidíme, kam se dostaneme. Zatím jsme vždycky jsme prohráli, nebo jsme umřeli vlastně mapa, kde jsou bomby. Takže když si ji dotknete, tak udělá to puf a vaše loď v háji. Prostě totální mina, no. No, tak tam jsme zatím jako to projeli. Tam jako to moc nejde dát, když v podstatě to vždycky instantně vybuchne, no. Už mám víc džemů. Ty jsi zbetek. A já si je koupím. Ne.
To je podvádění. O, podvádění. Jo. Já tady máme krásnou, že jo, samozřejmě přírodu, ale všimni si, jak ten zadek vůbec není zničený. Tak se potom i přesunem. Jo. No, ale teďko v pohodě. No a pak se otočíme na ten zadek, viď? Jo. Co máme teďka? Teďka máme tu tmu, myslím, ne? Ne. Ne, jo. Stavařinu. Ano, stavbu, to je opět na prd. Teď se otočilo, jo! Na jak dlouho? Možná na delší dobu. Ne. Ty mám zase nevyhli tomu kinklejícímu. Chceme se. Jo, ty kouly. Jo. To bylo jen tak, tak. Někdo nás tady pozval, teda mě tady někdo poznal v chatu. Tak hezky odpojdeme. Až tak. No jasný. Oh. Dneska mám, na to, když jsme začali úplně natáčet dneska, tak jsem měla fakt blbou náladu kvůli tomu obíčku, co vyšlo tenhle ten týden a paintballu, ne, to už bylo lepší. Ale teď už je to dobrý. Teďka je takový sluníčkový den. Sluníčkový den. No jasný. A zase ta blbá loď, ta nám to zničí. Ale před náma je to zničený úplně komplet. Jo. Skoro. Ale ta loď tam je. No, loď no. To je takové na prd. Ale mám ráda, jak ona ještě má takhle ty... Jo, ty hlavně. Ty... To byly tvoje, co? Jo. Jo. Vlastně z tvé strany to vůbec není zničený. Všiml jsi? Já si sedla asi blbě. Jo. Jinak už za chvilku budu 13. level. Ty jsi nějaká fakt rychlá, já jsem teďko dosáhnul 12. Aha. Tak mě chybí ještě 200 XPček a mám to. Maki, nechci za chvilku vyskočit? Ještě, no, ještě to přežiju. Dobře. Jo. Teď máš krystaly. Ano, tady jsou ty krystaly. To máme nově. A vypadá to, že to máme celkem zničený před sebou. Jako, zatím v pohodě. Jedeme po krásně. Ani jednou jsme se nedotkli, sakra, tak tady se už dotknem. No, aspoň se nám to přetočí. Otočilo, sakra. Otočka? Tady se nám to přetočí, tady rozbijem malej. Dobrý. Jdem. A teďka vlastně bude ta nejhorší část, kde vlastně jsou ty miny. Což je nápad. Myslíš, že už teď? Já si myslím, že jo. Mám 3 barely. Jenom. Aspoň něco. Dobrý. Jo, miny. Ne, sakra. To, co? Haha. Co to bylo? Tady máte odpověď. Na prd. To bylo šíleně. Mám 927 gemů a 14. level. A mám už i ty rubínové barely a ty stojí jen 6000. No, to je paráda teda. To stojí mega, to nechci. Jinak, mám 900 gemů, co si koupíme? Tady ale ještě nemáme. Já můžu, já taky mám 900. Ale možná si teďka nic kupovat nebudu a budu si šetřit. Tak já taky. Jo? Dobře. Takže, co dáme do prostřed? Jinak nám můžete určitě radit. Dám tam třeba kopr. A nebo, co takhle, já jsem se třeba koukal, tady je nějaký takzvaný block index. No. Který v podstatě ti ukazuje jako co a jaký blok má jako svoji sílu a no dokonce jasně, i damage. Jasně, tier 1, tier 2, no jasný. Jaký dává damage jako těm ostatním blokům, že jo? Mm-hmm. Což je docela zajímavý, že největší... jako HPčka, tak já bych to udělal třeba nejlépe tak, že ty, co má nejvíc HPček, bych dal do prostředka, což plast je teda to nejhorší, co může být, to je 2 a 1, to je to nejhorší, takže to bych dal fakt jako úplně totálně na okraj. No a proto jsme to dávali do prostřed, že jo? Jasně, ale já bych dal možná to s tím největším největšíma HPčkama do prostřed, aby jsme na tom seděli. Víš, takhle to beru. Ale ty, když máš bombu, tak ti to prostě rozstřelí a seš v háji. Takže to může být jedno. Protože tam už máme plast. A chceš, aby ti to rychlo všechno zničili? Ne, že jako když to se to zničí, tak tam máme plast, víš, jakože to je instantně mrtvý. Já nevím, třeba ten rusty metal, ten máš? Rusty metal, mám no. Tak ten dej právě do prostředka, ten má nejvíc HPček. Zatím z toho, co máme. Jo? Ten bych tam dal fakt do prostředka. Já jsem tam dala kopr. Kopr, ten má 10, to je docela taky fajn.
A woodplanky kolik mají? Ty mají 4, to je taky úplně strašně. Granit, kouknu se, kolik má. Ten má taky 10, tak granit bychom mohli dát někam třeba do středu potom. No, dobře. A třeba právě ta houba, jak jsme dostali, tu foam, no. Tak ta má právě HPček hrozně málo, ale damage dává 3, což je právě docela dobrý právě dát na okraj, jakoby, že to by to dával velký damage, víš? Dobře. Je docela zajímavý, takhle si potom třeba vytvoříš jako fakt dobrou loď. Takže... Třeba jo. Třeba někdy jednou. Jako uvidíme, no. Klidně tam ty vírusky tam nech. Proč? Co mám dát teďka? Já tady dám obsidian do rohu. Mám SpongeBob, mám plastek a mám foam. SpongeBoba toho jsem se vůbec nekoukal ještě. Ten třeba se tady koukni na SpongeBoba. SpongeBob je, HPčka má 10, to je docela dobrý. Tak SpongeBoba můžem teďku dát. Dobře. Takhle hezky do kolečka. Vírustek. To vůbec nevadí. Tak ten nám ještě sem. Raz, vírustek nám nevadí, Vendo. No co teďka, mám plastik a foam. Tak dáme plast. Dobře. Zase vírustek. Hrozný vírustky tady máme. No, jasný. Jako musíme to prostě zkoušet, no nebo prostě potom třeba prostě si nakoupíme dostatek bloků, aby jsme ten plast vůbec nemuseli kupovat, hele. Používat, myslíš? Jo. A ten foam? Ten bych dal už kolem dokola už teďko, no. Ten už jim to teďko objedem takhle a máme to hotový. Dobře. Tak, ještě tady. Třeba takhle. Dobře, mám všechno. A já dám ještě fence tady, protože ten mám ještě navíc. Sedím uprostřed. Takhle. Takhle, takhle. Máme to. Tak. Sedátko, vedle tebe jdu. Ne. Vedle tebe. A jich mám 5, ty už. Tak já to dám na tebe. Sedím. A raz a dva. Počkej. Já to mám červený. No. A to můžu dát takhle. Dobře. Sedni a ještě jedno. Počkej, hoď se tam. Tak, a je tam. Už můžu? Jo. Konečně. Dobrý, co já ti dám, konečně. Já to sešel. Ach, boha. Tak jedem, Maki. Jo, teďka uvidíme. Teď jsem zvědavý, jak ta naše taktika... bude úspěšná. Hodně špatná, si myslím. Ne, věř mi, Maki. No dobře. Když tak, kdyby ne, tak to je prostě tvoje vina. Ale... No tak. Dobře, dobře. Já už tady z toho zívám, jo? A to nemáš zívat. Pardon. To je špatný, když bude zívat. Ale houby. Mohlo by to jít jako rychlejší. Jako to by mohlo, no. Teď to jede vždycky rychle. Jo. Konečně. Já ti dám konečně. Už mám 13. Super. 13? Já mám 14. Cože? No jako mám, už mám 13,5, jo, ale... Dobře. Jak to, že máš 14? Ale nevím. Ale zase někdo tady jede. Jak Magor? Bože. To jako jestli potom dostaneme taky takovýhle turba, tak se na to celkem těším, ale ten chlapík... Bude to vypadat zajímavě, si myslím, až to budeme mít, pokud někdy. To teda, ale on má evidentně asi ten 50. level. Jo, on má 50. level. Tak se koukni, kolik má coinů. No, jo. 160 tisíc? Ne, 16 tisíc? Ne, já nevím. Hodně. Jo. Potřebujeme se otočit. Bylo by to dobrý. Se trošku otočíme. Jo. O, paráda. Teďka tady vypadá, že teďka jakože nenarazíme moc. Vypadá to, že to je teďko fajn. Jo, jenom dobře. Tak by to chtělo otočit, aby Maki jela dopředu. Co? Ne? Ne. Jo. Když už jakoby dozadu ještě jako, že náš zadek, aby jel. Jo, to by bylo fajn. Jo. A, skoro. Instantně to jede. Ne.
abych se přiznal, takhle si teďko vyfotím, protože se mi líbí, jak tam sedíme oba dva. Dobře, tak já taky. Mně se to líbí, jak tam oba dva sedíme. Už tam sedím. Ale tamhle nám, jo, tamhle do prčic. Nějaký parník tam jede. Jo. Nějaký parník, taky koukám, taková baňka. Budka. Budka. O, ráda. Super. Už mám 11 000 coinů. Na to, že jeden barel bak stojí 6 000, tak mu jenom stále na jeden. No, já mám 7800, já jsem teďko moc nekupoval nic, že jo. Já taky ne, no. Což je docela fajn. Aha, ale celkem ty barely vypadají hustě. Jak ty chtěl za náma, potřebovali ten zadek furt. No, a jak je to právě takhle za náma, vej, to je hezký. Ty barely. Mm. Hezky tam jsme vidět. Ano, teď už mám na dva barely. Ne, už to zničí. Jsme si zasekli, co? Jo. Jaký naprč, že se tady zasekneme hned na začátku? Jo, no. Někdy bychom mohli udělat... No. Jakože třeba loď, která by vypadala jako had, že by byla úzká. Ale na druhé straně potom by byla hrozně dlouhá. No, byla by hodně dlouhá, asi vím, že by ti to do toho třísklo něco. A by se ti to rozpulilo na dvě půlky. No. A třeba by ta druhá půlka... A tahle další loď. Dojela daleko. O, nikdy nevíš. Pardon lidi, že zívám. My jsme si zasekli jako fakt, tam ty projeli úplně bez problémů a my si zasekneme. Jo. Á, bože. To je úplně náprd. Jo. A už to máme celkem zničený window. Jo. No ale pozor, my jsme vlastně dávali ty bloky, které mají nejvíc HPček do prostředka, takže v podstatě... O, nejdej loď! Oho, super. Takže v podstatě my jakoby jsme teďko měli ještě jet docela dlouho, protože ty bloky, co mají nejvíc HPček, máme ve prostřed, víš? No to sice jo, ale máš tam ty bomby. Já vím. Třeba ty bomby tam něco zničejí oni. Jo, myslíš jo. No, že bysme mohli... Tady bysme museli ale plout na jejich straně. No. Jenže my plujeme na tý druhý. Ne, naprd. To je hezké, jako jen tady chce něco prostě vymyslet, ale prostě to nejde. Já se snažím a už mám 10 táců. Super, já 14. Cože? A už jsi 14. level. Jo, přesně tak. Tak, ale teďka uvidíme, jak pojedem. A zatím dobře. Zatím je to v pohodě. Mhm. Možná i projedem bez problému. No, tak otočka. Tak, už ne. No, už jsem slyšel minu. Ale to bude z té strany, no. Z té pravý, jak tam někdo něco ničí. Jako uvidíme, no. Hele, dobrý, projeli jsme to v pohodě. No, teďka jsme v háji. Ukaž. Jak to teď? No, ty kráso. No, paráda. Jedna podělaná mina. Já si myslím, že to vůbec nevadí. Tady bych to ukončila. Mám skoro 2000 gemů a skoro 15 000 coinů, takže to tady necháme lidi a uvidíme se určitě u dalšího dílu a Vendo, musíme to hrát. Jo. Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa, takže čus. Čus.